Vrtulník letecké záchranné služby viděl letět určitě každý z nás. A každému z nás je asi jasné, že tam, kde zasahuje, jde o hodně. Potěšitelné je, že Česká republika je záchranářskými vrtulníky a jejich posádkami poměrně dobře pokryta. Sever území zajišťuje svými vrtulníky akciová společnost DSA. O jich se stará další soukromý provozovatel, Alfa Helikopter. Prahu a střední Čechy obsluhuje policie České republiky a západ Čech pak armáda. Běžný člověk se s vážnou nehodou nebo úrazem vyžadujícím zásah vrtulníku setká jako divák, v horším případě jako aktér, jen několikrát za život. Vždy to je něco nestandardního a stresujícího. Jací jsou ale ti, kteří zažívají těchto stresujících a nestandardních situací za svou kariéru stovky? Snad vám napovíme v následujících minutách. Specifikum práce pilota v záchrance je málo času na přípravu k letu a pak, že ten pilot přistává v 90% do neznámého terénu. Studuju na pražské přírodovědě, studuju geologii se zaměřením na paleontologii. Já jsem dělal maturitní práci na strukturní měření puklin v gravitačních jeskyních v Labském údolí. A měl jsem zrovna jarní prázdniny a Jarda, můj kamarád, s kterým jsem se tam vydal, měl geologický kompas a my jsme vyrazili na tu expedici, že si nějaký ty pukliny proměřím a použiju je do své maturitní práce. Ústecký kraj je stejně jako třeba sousední kraj Liberecký, výrazně specifický svým geografickým rozložením. Máme tady poměrně hodně hor, poměrně hodně skalních oblastí nebo skalních měst. To na nás klade větší nároky právě na provádění těch speciálních záchran, kdy se dost často stane, že spadne někde horolezec nebo stane se někomu něco v nepřístupném terénu a my musíme být schopni tomu pacientovi pomoci, i když tam nejsme schopni se dostat pěšky. To znamená, z toho důvodu v našich dvou krajích v podstatě hodně akcentujeme připravenost celého leteckého týmu na provedení těch speciálních záchran. No, hlavně jsme se chtěli podívat do té loupežnické jeskyně, což je taková legendární lokalita. Tam v oblasti příhraničí s Německem, jde se tam cirka půl až 3/4 hodiny a jenom kousíček se jde po cestě, jinak se jde spíš cestou necestou. A chce to sebou znalýho člověka, který ví, kde přesně onu jeskyni hledat, protože je celkem dobře schovaná, zapadlá vevnitř ve svahu. Část zásahu, které uskutečujeme za pomoci vrtulníku, se skutečně odehrává v nepřístupném terénu a vrtulník se právě pro tyto zásahy používá jako třeba jediná nebo nejrychlejší možnost řešení té dané situace, ale dá se říct, že z celkového počtu zásahů to tvoří 3 až 5%. 95 až 98% zásahů jsou zásahy jiného charakteru. Lítá se na vážné úrazy v normálně přístupném terénu, kam se dá dojet i sanitkou a vrtulník se tam používá z jiného důvodu, než z důvodu toho, že je to nepřístupná oblast. Dopravní nehody, traumata, interní choroby, takže infarkty, cévní mozkové příhody a tak dále. To běžná práce. Ten důvod je zejména časový, jde o v podstatě se dá říct dvě skupiny indikací. Jedna indikace je taková, že potřebujeme dostat co nejrychleji na místo tým s lékařem. Je to v místech, kde třeba máme další dojezdy nebo zrovna jsou všechny posádky v dané oblasti ve výjezdu, tak tam posíláme vrtulník. A ten druhý častější důvod jsou situace, kdy předpokládáme už podle charakteru výzvy, že toho pacienta bude nutné z místa přímo primárně směrovat do specializovaného centra, které je vzdálenější místo události, a proto tam posíláme vrtulník, abychom toho pacienta dostali do toho specializovaného centra co nejrychleji. Když se zabývat těma speciálníma technikama, tím vyproštěním z terénu, ze skal, tak v uvozovkách běžný případ je to, že v tisí lesci spadnou 3 metry, 4 metry, 5 metrů, špatně založí smyčku, spadnou prostě nebo nedobrzdějí, pády v tisí, pak Československý, Švýcarsko, prostě turisti, kotníky, pády, já nevím, do nějaký strže, prostě je takový víceméně všechno venku v prostoru mezi stromama.
nejsou to tady ty stísněné prostory, že by někdo padal do jeskyně prostě, no. Je to většinou venku, na slunci. Co nám zásadně s těmi čísly může hýbat, jsou povodně, které zase v našich dvou krajích se periodicky opakují. Teď zaplať pánbůh, letos nebyly v žádném větším měřítku. Nicméně ta čísla, která se týkají nebo která vypovídají o zásazích u horolezců, třeba spadlých nebo u bikerů, tak nám nenarůstají a jsou v podstatě rok od roku podobná. Jarda slanil dolů a zavolal směrem nahoru domluvený signál, že není pod komínem, kdyby se něco stalo, něco padalo, tak aby ho to nezasáhlo. Já jsem se v tu chvíli uvázal na lano a šel jsem dolů. A prolezl jsem takovou škvírou a udělal jsem přibližně 2 nebo 3 kroky, načež mi to uklouzlo. A zasekla se mi páka slaňovátka a já jsem skoro volným pádem dopadl až na dno toho komína. Na řízení vrtulníku potřebuje pilot obě ruce, obě nohy a samozřejmě hlavu, která to vše koordinuje. Nožním řízením ovládáme točení vrtulníku doprava doleva, pákou cykliky, náklony vrtulníku, pákou kolektivu, stoupání, klesání. V tu chvíli, kdy se to zaseklo, to byla poměrně krátká doba na veškeré rozvažování a v té chvíli mi problesklo hlavou. Problém, sahnul jsem po té páce, zjistil jsem, že nejde a druhou rukou jsem se pokoušel držet lana, abych ten pád co nejvíc zbrzdil. A během chvíle jsem vlastně už ležel na zemi na zádech a vlastně tím nárazem mi zhaslo světlo. Stejně jako pro všechny ostatní posádky je řídícím orgánem pro leteckou záchrannou službu zdravotnické operační středisko, to znamená dispečing, a je úkolem dispečera hlavního řídícího, toho, který posouvá všemi posádkami podle potřeby po kraji, tak jeho rolí a jeho úkolem je rozhodnout, kdy na které místo ten vrtulník poslat. Jarda byl vedle mě, takže okamžitě přispěchal ke mně. Zjistil, co mi je, a vlastně zabalil mě do termoizolační folie, z batohu vytáhl náhradní světlo, které mi dal do ruky, a pod hlavu mi dal batoh s měkkými věcmi, abych vlastně měl nějakou oporu. Chvíli tam se mnou byl a přesvědčoval mě, že je to v pohodě, že se nic neděje, že to bude dobrý. Pak vlastně v rychlosti vylezl nahoru, aby zavolal pomoc. Maximálně vzletová hmotnost vrtulníku je 2950 kg, z toho užitečná hmotnost je zhruba 600 kg a 500 kg připadá na palivo. Tomu noru byla výzva taková, že vlastně speleolog spadl do jeskyně, respektive lezl v jeskyni a špatně se zajistil a spadnul na skoro dno té jeskyně. To, že někdo spadne do jeskyně, tak to se neděje každý den. Upřímně řečeno, já jsem si nejdřív myslel, že jsem dělal legraci, protože jsem si říkal, spadnou do jeskyně, říkám, to 10. února, to je trošku divný. No, tak potom přesvědčili mě, že to je pravda. Je to daleko cirka nějakých 20 kilometrů, ale v docela nepřístupném terénu. Jo? Už je to vlastně takový ty končiny, ty skalní masivy. Kousek je německá hranice. Tu skány jsme museli nechat vlastně, kde končila normálně zpevněná komunikace, přelíst si do Nisana a pokračovat po lesní cestě, takový pěšině. No a dál, kde pěšina končila, tak si vzít prostě ruksák, vybavení, lezecké prostředky a jít po svých. Maximální rychlost tohoto vrtulníku je 275 km/h. Ale ekonomická rychlost a cestovní rychlost, kterou lítáme na zásahy, je 220 km/h. Spotřeba toho vrtulníku, průměrná spotřeba na hodinu letu, je 200 až 230 litrů. Pak dolů zavolal Jarda, že už volal, že tady budou hned, ať nezoufám. Pak jsem slyšel takový zvláštní hluk, což byl velmi pravděpodobně vrtulník, a chvíli na to jsem nahoře slyšel šrumec, když vlastně přišli
hasiči. Těsně vlastně před místem té události už jsme nad hlavama slyšeli vrtulník, takže jsem vylez na kraj skály, aby mě kluci viděli, že tam byly stromy. Navedl jsem je a postupně jsme vlastně slezli k tomu místu. Zároveň se začali slaňovat z vrtulníku záchranáři. Slanili jsme se s hasičem na místo, nad místo té jeskyně. To jsem pořád jsem si říkal, jeskyně, normální díra do skály, asi někdo tam zlomil kotník třeba, tak kvůli nepřístupnosti terénu ho vyprostíme vrtulníkem, vytáhneme, dobrý. Připravili jsme si kotevní bod, já jsem se svaknul na lano s slaňovacím prostředkem, sjel jsem dolů a už vlastně ze zhora jsem viděl světlo. Pak dolů přistálo hasičský lano a chvíli na to sjel dolů jeden z hasičů. Začal si tam se mnou povídat, ptal se, co mi je, co mě bolí, co se stalo a vlastně zjišťoval, jak jsem v tu chvíli na tom. Dojel jsem k němu, on se nacházel ne přímo na dně, ale na takový menší podestě, takže byl i docela problém s místem a já jsem si ho v první řadě vlastně zajistil k sobě, protože tam hrozilo ještě to, že z té podesty ještě sjet. Pak vlastně ten hasič se ptal, jak jsem na tom, jestli mě náhodou nic nebolí, že by mě vytáhli za ten můj sedák, tak jsem mu řekl, že jsem v pohodě, že mě jenom trochu bolí v kříži a on vlastně na to konto řekl, že mě za ten sedák v žádném případě nemůžou vytáhnout, nechal dolů poslat speciální stabilizační lůžko. Podle ortopeda, který mě operoval, tak ten by řekl, že pokud by mě v podstatě vytáhli za ten sedák, tak že by to byla trvalá paralýza od pasu dolů. Zároveň jsem si zavel, aby mi přijel další příslušník pomoct a vzal konkrétní fixační prostředky a potom jsem ještě poprosil vlastně osádku toho vrtulníku, záchranáře, aby jestli může sjet k nám, protože opravdu tam si stěžoval na bolest dolních končetin, spodní páteř, protože si narazil kostreč, tak aby mu dal nějaký těšící medikamenty. Přišel jsem k té jeskyni, říkám, tak jsem na to tak nějak koukal, říkám, to je tady dole, ne, to ještě musíš dál, tak prostě byla taková jeskyně, dlouhý tunel, do kterého jsem vlez na vzryb, zhruba na výšku postavy, zhruba jsem se krčil, 10 metrů takový mírný sklon, došel jsem nakonec, tam skála a říkal, no to musíš tady dolů ještě. A tam byla taková malá díra velikosti kanálu a dole 20 metrů pod tím byly dva hasiči s tím zraněným. Nevadí mi to, když se nemusím úplně plazit tak, že budu se muset plazit díru, kde musím vydechnout, abych se tam protáhnul, tak to v podstatě pro mě nedělá problém. Ale ty plazivý asi už bych trošičku o tom přemýšlel. Ale prostě jestli je to moje práce, tak jako když to nezvládám, tak bych to dělat neměl, jo. A potom vlastně ke mně slanil ještě lékař a dal mi lék proti bolesti a to už se časové vnímání naprosto rozostřilo. Dole jsem vlastně udělal prvotní nějaký vyšetření neurologický, čití končetin, hypnóz končetin, zjistil jsem, jaký vědomí, jaký má oběh, tlak a tak dále, pohmatové vyšetření vlastně celého těla, od hlavy až k patě, prostě prohmátnou všechny velké klouby, velké kosti na těle, jestli jsou stabilní, hrudník, jestli je stabilní, jestli nikde není nestabilní při tom nádechu. Pánev, ta je poměrně důležitá, protože do ní člověk vykrvácí 5,5 litru, takže ta pánev, to jsem prostě musel, jakoby pevně to musí člověk prohmatat, musí se opravdu to opřít, aby zjistil, jestli není poraněná, takže jsem zjistil, že vlastně tady ty všechny důležitý kosti a důležitý klouby jsou jakoby neporušený. Bylo poranění obou kotníků, obou pat, to bylo i vidět, už bylo poměrně oteklý, takže jsme zajistili splint dlahou a vákovou dlahou. Napíchl jsem mu žílu, dostal analgetika, takže tím pádem se mu výrazně ulevilo od bolesti, začal být takový, jak bych řekl, vstřícnější do té doby, samozřejmě tou bolestí byl hodně ochromený. To už jsem měl, já jsem dobrou náladu a byl jsem vysmátej. Věděl jsem, že ta cesta nahoru, že to nebude rychle, jo, protože ty zákoutí tam jsou hrozný a nehledě na to, že nahoře to končí úzkým, velice úzkým průlezem. Proto nemohly být použitý ani nosítka. Bylo poměrně i dost důležitý dostat to rychle nahoru, no a pak jsme právě přemýšleli, jak to uděláme. Hezky to klaplo i s tím, že nebyla nějak extrémně dlouhá časová prodleva v tom, kdy se připravoval ten kladkostroj. Takže zabrali medikamenty, my jsme ho připravili do nějakého transportu, že jo, s těma fixačníma prostředkama,
Zároveň byl hotový kladkostroj nahoře a vydali jsme se spolu, my dva vlastně nahoru. Ten pacient sice nebyl transportovaný úplně v leže, ale jelikož měl Kendricka, tudíž takovou dlahu, laicky řečeno, takový hodně laicky řečeno pátkový páteřák, hodně dobrý, tak mohl být transportovaný tak, že v tom visu vlastně on nebyl úplně vodorovně, ale visel nohama trošku kolmo jakoby dolů a hlavou nahoru. A kluci vlastně mezi tím udělali kladkostroj hasiči nahoře, spustili ho dolů. No a jeden hasič s pacientem vlastně šel nahoru, nechali se vytáhnout. Nahoře ovšem ta díra byla dost malá na to, aby prošli oba dva najednou, takže hasič si musel odsednout úplně mimo tu díru, pacienta prostrčit těm hasičům, co střikali před tou dírou ven a pak teprve prolíst. No. Nikdy nevidíš do té vejšky, že jo, kde se může, jak bych to řekl, šprajcnout, zapřít, jo, tak proto ten záchranář jede s ním a pomáhá tomu tělu se pěkně protáhnout, jak tou myší dírou. Bylo velký štěstí to, že tam bylo poměrně hodně prostoru, že největší problém byla opravdu ta díra průlezová, která byla poměrně malá, a jelikož tam zase bylo spoustu lidí, spoustu hasičů, spoustu rukou, tak se to dalo vyřešit a šlo to udělat. Jo, jako musím říct upřímně, že ve dvou lidech prostě by to bylo nemožné. Rozhodující pro výběr místa přistání je v první řadě bezpečnost a taky, aby osádka vrtulníku co nejpohodlněji se dostala do místa zásahu. Ta vrtule prostě nám neskutečně pomohla. Kdy vlastně my jsme vytáhli z díry, připravili s pomocí leteckých záchranářů, nadlítnul na nás vrtulník, byl tenkrát ve vakuové dlaze a vlastně šel do sítě a se záchranářem v podvěsu vlastně odlítli opodál. Přinesli jsme pacienta zhruba řádově, řeknu 500 metrů vzdušnou čáru na louku, kde jsme ho dozajistili, předali do vrtulníku a transportovali tady na traumacentrum do Ústí nad Labem. Vzhledem k tomu, že mám velmi, velmi kladný vztah k létání, tak jsem si všiml, že letím Eurocoptem EC-135 a říkal jsem, že v tomhle vrtulníku jsem v životě neletěl, takže vím, že za letu mi ještě ukazovali nějaké zajímavosti na palubě. Potom jsme vlastně přistáli, tam už na mě čekalo lůžko a ten záchranář řekl, co mi všechno dal za léky, řekl, na co si stěžuju a odvezli mě na CTčko do Masarykovy nemocnice v Ústí nad Labem, kde mě vlastně následně hospitalizovali a operovali. Z hodou okolností jsem zpracovával cvičení, kdy jsem si vybral tuhle oblast a tuhle jeskyni, protože je nejvíc navštěvovaná asi tak turisty z toho okolí. Takže to byla taková souhra náhod, kdy vlastně my jsme si rok předtím skoro dali cvičeníčko, vyzkoušeli jsme si, jak se tam může zasahovat. No a osvědčilo se to, protože za rok tam byl ostrý zásah, kdy člověk prostě potřeboval pomoc. No. Svojí šikovností jsem si způsobil zlomeninu 12. hrudního obratle a oboustrannou tříštivou zlomeninu patní kosti. Když už člověk je v té situaci, že už se mu něco stane, že už tam prostě leží na zemi, tak nemá cenu ze sebe dělat nějakého hrdinu. Musí člověk maximálně spolupracovat, všechno si uvědomit a všechno pečlivě a poctivě říct. Protože kdybych já neřekl, že mě v tom kříži bolí, tak jsem dneska nemusel vůbec chodit. V případě, že zajišťujeme pacienta vážně poraněného nebo u kterého je předpoklad, že mohl utrpět vážný úraz v souvislosti s mechanismem úrazu, tak nám samozřejmě pomůže to, když on s námi spolupracuje a to jak ve smyslu tom, že se nebrání našim pokusům nebo snaze o tomu pomoct a ho zajistit, tak ve smyslu tom, že nám řekne pravdu o tom, jak se cítí, co ho kde bolí nebo nebolí a zbytečně nehraje hrdinu a nesnaží se jaksi zamaskovat své poranění, protože se třeba stydí za to, že tam udělal někde chybu a spadl v místě, kde spadnout neměl. Leteckou záchranku jsem vždycky bral jako takový ESA, co jsou na obloze a takový strážní anděli, který fungují na to, aby někomu vždycky pomohli, po případě ho nějak dostali z průšvihu, do kterého se
ať už vlastní nebo cizí vinou dostane. A po tomhle zážitku, který jsem měl, jsem se jenom utvrdil v tom, že jsou to 100% profesionálové, kteří odvádějí svoji práci na špičkový úrovni. Za rok celokrajsky mají naše posádky kolem 75 tisíc výjezdů. S leteckou záchrankou se pohybujeme už druhý rok na hranici 620 vzletů za rok. Nejsem schopná vám říct asi ani procento, ale občas se stane, že nám někdo poděkuje. Většinou nám nikdo neděkuje. Co je důležité, většinou se na nás nikdo nestěžuje a za tu naší práci nám nikdo nenadává, takže tomu jsme rádi. Bereme to obráceně už. Spokojíme se s málem. Když vidím tenhle vrtulník na obloze, tak si říkám, že vlastně bych přál každému, aby měl takový štěstí jako já, aby s tím vyváz bez sebevětších následků.